Hello there, tady Kylo Ren za Mehru se zatáráme si něco, co tady na kanále dlouho nebylo. Dáme si reakci na Epic Rap Battle of History. Dáme si reakci na Darth Vader versus Adolf fucking Hitler. Jo, dneska to bude trošičku černý. Když říkám trošičku, tak fakt trošičku, protože... Řeknu se to tak. Ten díl mám rád. Jenom jedničku. Protože jsem nevěděl, že jich je tolik. Tak jsem našel všechny tři díly. Tak si jdem pustit. Tak já tam takhle mluvnu. Tak. Jdeme na to. Pauzovat to asi nebudu. Já to udělám. Mám to všechny tři díly najednou. Ono na konci vždycky hus, jak to vy, kdo to vede. A já na konci prostě ty jedny části řeknu. No, za mě prostě jo, ne. Tak jo, jdem na to. OK. Tady v tom prvním díle mám pocit, že vyhrál za mě Hitler, protože jak smrdí švejtr, běž hezky do sprchy. Ne, nechoď k mu do jeho kyselinový sprchy, to fakt nechoď. Ten Stormtrooper na konci vypadal trošku zajímavě, ale vy jakoby Vader dobrý. Teďka vidíme, kdo to zpíval. Nice Peter, ok. Lloyd. Ahoj, to je strašně jméno. A Uhlik Vist. Jo, jdem na druhou část. Deja vu falac. A to je bouš? Ale ne. Takže bude vykrádáčka epizody 6. Excellent. Nice, hezky udělaný. Kdo může být pod tou maskou? Lightsaber, you need a light.
matter? Where is the DJ? Why are you laughing? Because you're standing over the Rancor pit. Hey, yo! Hey! OK. Co to bylo? Tak to bylo hodně výrobné. Já mám pocit, že mám tady ptáka, ale... On tady asi fakt bude. OK. Já bych to asi... Bohužel... Ne, Vaderovi. Vaderovi, jdem dál. OK. Vykradačka se pokračuje. Taky to slyšíte, co? Tuhle scénku nemám rád v epizodě 6. A tady vypadá úplně strašně. Ten green screen nevypadá tak hezky. OK, tak to máme jasný. Dáme, pane, Darth Vader vítězí. Rozseknul Hitlera na půlku a totálně ho zmasakroval jednou. To, ty vole, tenhle moment. Za prvý. Tohleto. Že se jim prdel, protože Rus... Němci, když útočili na Rusko, na, ve velké vlastenecké válce nebyli na, něm, na Rusáky připraveni. Ale tenhle moment. Oh, tohle, my Owen, ne. Wow, wow, wow. The German people. He's a, for a Jew of evil. Ja, tenhle moment. Fire up. Fire up. And fire up. Jo, tohle bylo fakt dobrý. Well. Tak, dobrý. Jo, jako za mě, tady ten díl dobrý. Pište do komentářů, kdybyste chtěli další. A my se uvidíme v dalšího videa. A já si jdu podívat, co to tady kurva bylo. Protože mám pocit, že mi narazil do okna pták, ale nejsem si jistý. Takže jo, budeme se uvidět další produkce.